Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám na mém kanále u dalšího videa z F1 23 a dneska se společně vrhneme do závodu přímo z pohledu jezdce, tedy z kokpitu. A bude to trošičku neobvyklé pro mě v rámci F1. Víte, že jakékoliv simulátory vždy jezdím z pohledu z kokpitu, ale u F1 jsem roky navyklý z mnoha různých důvodů jet týkem. Jednak i protože si to diváci vyžádali. V minulosti jsem dával různé ankety, řešil jsem to, párkrát jsem testoval nějaké závody z pohledu z kokpitu a většinou tedy to dopadlo tak, že i diváci si přáli spíše ten týkem pro ty kariéry, že je to jakoby přehlednější, že toho jde více vidět a že pro toho diváka je to jakoby takové zajímavější. Druhá také síla zvyku a další důvod je také to, že hry od Codemasters nejsou úplně dělané dobře pro triple screen. A také není možnost skrýt volant a skrýt jezdcovi ruce. A je to trošku zvláštní, když jedete, máte před sebou volant a své ruce a o kousek dále ještě znova další jezdcovi ruce a jezdcův volant a není to úplně příjemné. A tohle třeba v podstatě jakékoliv jiné, trošku realističtější simulátory mají tohle nastavení, kdy můžete ten volant úplně skrýt, skrýt ruce jezdce, skrýt volant a v podstatě jo, ještě více realističtěji to působí a lépe jste vtažení do toho, lépe se vám orientuje, závodí, takže tato možnost F1 23 ani v předchozích dílech nebyla a není, je tam pouze možnost jakoby ten volant znehybnit, ale to prostě není ještě úplně ono. Takže to jsou různé důvody, proč jezdím týkem ve svých kariérách. Ale pojďme si otestovat závod tedy z pohledu jezdce, z pohledu přímo z kokpitu a uvidíme, jak to bude vypadat. Letos nové F1 23 je i trošku přepracovaný ten displej toho volantu, jsou tam trošku jinak ty informace, některé nové, poupravené, takže uvidíme, jak to tedy bude vypadat. Já vás tady všechny vítám, děkuji vám za pozornost, hoďte like, pokud se vám video bude líbit, vyjádřte se do komentů, napište, s jakou kamerou vy jezdíte, jak vám to vyhovuje, proč tak jezdíte, napište, co uznáte za vhodné. No a vletíme na to, pojedeme s McLarenem tentokrát pro změnu a na jaké trati, ještě nevím. A je to tady. Máme tady Monzu. Vybral jsem ji z toho důvodu, že tahle trať nikdy nesklamala. V předchozích let's playích mých kariér, ve všech ročnících F1, co jsme jezdili, tady vždycky byly fantastické závody. Plné super soubojů, předjíždění, zajímavých momentů. Takže doufejme, že tomu tak bude i nyní. S tím rozdílem, že si to dáme tedy z pohledu z kokpitu nebo ze McLarenu Landa Norrise. Pojďme se tady na to vrhnout. Startovní pořadí. No, budeme startovat pravděpodobně někde ze zadních pozic. Mercedes si tady opanovali první řadu na Monze. Pěkně, Russell tedy pole position. A Sainz, Verstappen, potom druhá řada. Stroll lepší z dvojice. Aston Martinu, Alonso trošku vyděšený výraz. Sargent, pěkně jedenáctý. A my tady stále nikde. Pozor, 16. A můj týmový kolega, 19. Dobrá, není to nejlepší, není to nejhorší. Pojďme tady na to vletět. Strategie jaká? Svítí nám sluníčko, potom se schová trošku za mraky a pak zmizne úplně. Začínáme na červené sadě, přezujeme na žluté, já myslím, že to můžeme takto nechat. A jdeme na to, držte palce dámy a pánové. Budeme startovat do závodu, červená světla se rozsvěcují, právě zasla, závod byl zahájen, vyrážíme kupředu. Ocon tam měl pomalý start, Tsunoda se ho snaží obět, já se tady po pravé straně také dostávám kupředu. A teď pozor, tady bude mela. To jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Tam to nejdříve vypadalo, že si na mě smlsnou, pak zase já jsem měl příliš velkou rychlost, varování za kontakt se Sargentem. Vypadá to, že to obešlo bez problémů či poškození. Devry se tady přede mě dostal, má ukrutné tempo i s bateriími, tady ustřelil brutálně. Tak uvidíme, jak to půjde, zdá se, že ten McLaren bude mega pomalý, už je nevidím skoro, když to přeženu. Tak to je masakr.
pojďme co nejvíce ždímat tu baterii, protože jestli s nimi máme udržet krok, tak asi budu muset. Za mnou bude hladový Esteban Ocon, všichni tady kolem na červených pneumatikách, jak vidíte ten přepracovaný displej na tom volantu. A souboj Sargenta s Tsunodou. Pojďme toho zkusit využít, naopak se toho bude chystat využít také Ocon, kterého máme za zadkem. Čeká nás 19 kol a musíme se udržet za někým, za kýmkoliv, do doby, než bude možnost využívat DRS. Tam se Bottas spustil do Ocona a úspěšně. Baterie už je váje po jednom kole, ale teďka toho využijeme a mám tady slušný top speed. A teď se tady nějak poskládat nevidím, nevidím! Na brzné body. Ještě je po mém boku. A to je... To byl... Netuším, kdo to byl, DeFries to byl. 15. místo. To jsem myslel, že jsem na tom lépe teda, ale nejsem. Problém bude, až mi dojde baterka, která už mi velice brzy dojde. A přijde mi, že ty obrubníky v té šikaně tady v F23 jsou trošku mírnější. Jako nepřijel jsem je nějak moc, ale dotkl jsem se jich a nenakopalo mi to s prominutím zadnici. Jako v F22. Budu muset četřit tady tu baterii a využívat ji rozumněji. Držme se slipstreamu, ale oni mi zdrají, protože spolu bojují. A Tsunoda jde na brzdy přes Sargenta a teď tady bude trošku pomalejší. Ale neprojel jsem to úplně ideálně, smyk. Ztratím tady rychlost, okamžitě toho bude chtít využít DeFries s Bottasem. Teď otázka, jestli si držet ideální stopu. Tady jsem byl možná moc pomalý na brzdách. Pojďme si dát trošičku té baterie. A vedeme do třetího kola. Bude to bitva, dostat se na body asi a za námi souboj, ale také se asi budou chtít přehnat přeze mě. Tsunoda se Sargentem zase v sobě. Pojďme. Ještě trošičku baterie, ještě trošičku. A zkusme to. Tady se nevlezeme. Mám ho! Povedlo se mi ho rubnout, ale ztratili jsme tím z dosahu Sargenta a tu skupinku celou čelní. Tady jsem byl trošku dlouhý, je to nezvyk. Ale samozřejmě je to nejlepší možný zážitek. Jen škoda, že některé detailíky se ještě nedají ve hře nastavit, aby ten zážitek byl z toho kokpitu ještě lepší. A mohl bych tak třeba jezdit trvalé. A už jsem bez baterky, už ji nemůžu využívat. Ale Sargent nebude mít teďka DRS, já naopak ano. Lehce pár procent aspoň. Každá... Mám DRS-ko, píplo něco? Asi bych měl mít DRS-ko. Ačkoliv teda... Nikde jsem neviděl znázorněno, já mám pocit, že v F22 byl na volantu. Byla na volantu taková LEDka, která se rozsvítila a signalizovala vám, že máte křídlo sklopené. Teď jsem si ničeho takového nevšiml, anebo stopletu s iRacingem. S tím Mercedesem v F1, co je v iRacingu. Tam to je, myslím, na té LEDce. Tady špatný průjezd šikanou, okamžitě ztráta. A okamžitě Tsunoda na mě nalepený. Potažmo DeVries, nevím, kdo z nich to je, je to Tsunoda. Lezmo 1, lezmo 2. Dvojka už byla lepší v mém podání. Jo, je tam tady LEDka, ale taková schovaná, ona je schovaná v LEDkách znázorňujících otáčky. Proto jsem si ji nevšiml. Teď už jsem ji viděl. Je to boj, čtvrté kolo za námi, 14. místo. Teďka už v realitě je McLaren trošičku lepší oproti úvodu sezóny. Tady je ta výkonnost ještě
pravděpodobně stále z úvodu sezóny. A jdeme na to. Podívejte se na ten top speed, které tady... trojsouboj! Největší rychlost nás střídil jezdec Alfa Tauri. A teď to je kontakt, protože tam samozřejmě na tom vnitřku neměl vůbec šanci projet. A projel rovně do mě. Ale ten kontakt byl mírný, takže jsem to přežil, nějak jsem se tam vlezl. A posouvám se na 13. místo, ale nyní už je ta propast poměrně velká. Ale tam se také dost mohutně bojuje, ty vole, to je nedotáčivé jako kráva, teď jsem tam přejel přes tu klobásu a nakopla mě jako kráva. Takže... jo, když to tam vezmete trošku více, tak dostanete pořádnou pecku. A můžu být rád, že vůz není poškozený, snad není poškozený, myslím, že by to naskočilo, kdyby byl. Ale potřebujem se jich chytit. Teďka budu na odstřel bez DRSka. Pokud se za mnou nebudou prát. Ještě nedokážu úplně odhadnout ty průjezdy zatáček a brzdné body. A už se to tam za mnou mele. Já si zkusím raději držet ideální stopu, než je defenzivně a kompromitovat potom trošku té rychlosti. A budu muset vyždímat veškerou baterii, co budu mít. I když asi ne, protože to nemá smysl, tady ten rozdíl rychlosti bude obrovský, navíc to vypadá, že oni to mají i mimo efekt DRS mnohem lepší top speed, než já s tím McLarenem. Takže dvě pozice ztracené mrknutím oka. A jen doufejme, že skupinka, která byla před námi, jo, přiblížili jsme se jim. No budeme to muset vyřešit lépe v boxech. Možná zkusit undercut. Zmizet z těhle soubojů, zajet si tam nějaké čisté kolo. Musím se podívat, kdy máme zajet do boxu. 9 až 12. 9 až 12, takže ještě máme čas. Uvoj, mám zase baterii zapnutou. DRSko. Ty žluté vydrží, takže kdykoliv budeme chtít, můžeme zajet do boxu, si myslím. Myslím, že tady ztrácíme. A mohli bychom to vyřešit i strategicky. Sargent versus Ocon. Vaseperou třetí se směje, co? Pojď. Bredersko, tady. Sargent jde do akce. Za mnou tentokrát snad nikdo nebude útočit. Pomýšlel jsem chvíli, že bych to tam poslal Okonovi. Ty vole, smyk. Moc jsem zatočil do té zatáčky a přetočil jsem to. A uškublo mi to s vozem. Ale žijem. No, okolo dřív zajedeme. A nebo ještě o jedno kolo. Okolo dřív to moc velká výhoda nebude, navíc oni taky můžou jet okolo dřív a nezískám vůbec nic a nebude to takřka žádný undercut. Takže uvidíme. PDRSko. Teď to tam zkusím, Sargent pomalý bez DRS. Kontakt nějaký! Bylo tam místo, myslím, že jsme byli kolo na kolo nějak opření o sebe. A... zajedeme do boxu. Zajedeme do boxu. Pojďme na to. A pojďme zkusit tedy undercut. Nevím, jestli mám penalizaci. Tady zdá se, že z pohledu z kokpitu nemáte jakoby ty ukazatele vůbec. Nestrefil jsem to úplně ideálně, trošku pozdě jsem do toho šel. Máme přezu to. 2.7, ještě to kusy stihli o desetinu lépe než předpoklad. A... dobrý. Jsem poslední tedy.
Pochopitelně a teďka... Ubrzdí to tady po tom výjezdu z boxu. A využít toho, že mám volnou trať. A i když to jsou žluté pneumatiky, doufejme, že tady pár sekund možná získám. Navíc baterii jsme trošku našetřili. V boxech jsme nestratili navíc, protože jsme tam byli sami a nemuseli jsme nikoho pouštět před sebe. Mohlo by to být nadějné. A jsou to pit stopy. Takže ostatní asi pochopili a snaží se udělat to samé. Tady je Bottas za mnou. Vypadá to, že tam byl v boxech ještě někdo další, ale vepředu. Sainz možná. Ano, na žluté. Stejně tak Magnussen přede mnou. To vypadá. Takže bych se propadl ještě tím undercutem. Nevím, kde byl Magnussen. Kdybychom tady měli mít další váku pit stopu, teďka už trošku větší možná. Tak snad pár pozic získám. Jinak by to bylo nepříjemné, no ne, všichni tam vyjíždějí z boxu daleko, daleko, daleko přede mnou. Já jsem se propadl extrémním, extrémním způsobem. Takže má snaha o undercut se hrubě nevyplatila, jsem 18. Já jsem ztratil ani nevím kolik, 5, 6, nevím, který jsem byl, 12, 13 nebo tak nějak. Tak to je totální hardcore. A to ještě budu mít starší pneumatiky teďka než všichni ostatní. Shit happens, no. Možná ještě někdo prodloužil stint. A ještě nějakou tu pozici získám. Ale nevypadá to moc nadějně, aspoň se chytněme Hülkenberga. Vyždímám zbytky baterie, abych se dostal do DRSka. Tady jsem šel moc na vnitřek, tam byly ty klobásy. Mě zpomalí. A to nebude na DRSko. To bude těsně mimo DRSko. V boxech můj týmový kolega, OK, tak přece jenom ještě někdo zůstal mimo pitstop. Ale myslím, že také vyjedou všichni daleko, daleko přede mnou. Oh ne! Oh ne! Tak vůbec ne, tak dozjezdců ještě nebylo v boxech, takže nakonec to nevypadá vůbec špatně, já jsem 13. Vteřinu a něco za trojící dalších jezdců. 11. kolo. Tak až tak zlé to není. Promíchalo se to pořadí, ale nějak mi přijde. A potom tam je podle minimapky ještě jedna nějaká hodně velká skupinka, kousek před námi. Kdyby se mohli... Chtěl jsem říct, kdyby se mohli zpomalovat nějakými souboji a máme to rovnou žluté vlajky. Buď technické problémy, anebo... Teď nevím, co se děje před námi. Tam bude možná nějaký pomalu jedoucí jezdec poškozený. Je to safety car, je to Perez, který je v problémech. Stále žluté vlajky, nemůžu předjíždět. Už tu máme zelenou. A budu po boku Hülkenberga. Tak na to doplatil trošku, na toho Pereze. A rázem jsem kousek od bodu. Sergio Perez v problémech, končí. A teďka mi to samozřejmě vrátí. Jenomže já mám DRSko, ale on taky? What? Když jsme tady byli dva sami pouze, tak jak můžeme mít... Co to je? To je prase! Tak si normální, kámo. On to mě normálně zatočil. On to mě normálně zatočil. Sledujte to. Teď vidíte pohyb volantu doleva.
Už se tady nevešel do té zatáčky, tak toto se snažil skorigovat, ale bohužel jako tam jsme byli ve dvou vedle sebe, takže když zatočíte doleva, tak se střelíte toho týpka, kdo je vedle vás. No, tak to bylo drsné. To bylo drsné a to ještě bude drsné. Asi to musím vrátit kousek dál. Co se děje? Tak. Co to přežijeme lépe tentokrát? Vůbec nevidím, kam jedu. Po čem jedu? Nějakou tu klobásu jsem asi nabral. Tak dáme s chlebem z hořčicí. A Magnusen a Albon. A nejenom oni. Ještě celá horda dalších borců. Můžeme se tady zkusit podívat na nějaké nastavení, které tady jsou v rámci toho pohledu z kokpitu, které bychom mohli vyzkoušet, otestovat. Dá se tady zapnout to OSD pro pohled z kokpitu, což by mělo aktivovat nějaké prvky, které jsou viditelné jenom když normálně jezdíte mimo kokpit. Což může zase kazit trošku jakoby ten zážitek a ten pocit, ale budete mít více informací. Zkusíme plnou mapku. Ještě by tady někde mělo být. A teď si nejsem jistý, kde to najdem. Tady máme některé věci, takže tady si můžeme upravit FOV. Těžko říct FOV. Jsem zvyklý si upravovat FOV, když mám jakoby triple screen. Takže to působí jinak, než když se dívám jakoby takhle pouze na ten jeden monitor. Možná trošku blíž. Možná trošku výš, když zkusíme. Úhel, těžko říct. Úhel zrcátek, tak nemusíme řešit. Třepání kamery, pohyb kamery asi necháme. Tady můžeme zkusit, jak to vypadá, když se vypne jakoby ta svatozář. Čili to jsou ty volby, které jsem viděl. Mělo by někde jít hide menu, ano. Že se jakoby podíváte při tom, co si to nastavujete, ať lépe vidíte, co ty změny způsobily. Zkusme teda takhle zatím. Dobrý. Tak jako určitě trošku lépe člověk vidí, když nemá tu svatozář. Já mám na to... názor takový, že se nekloním ani k jedné, ani k druhé straně. Protože na jednu stranu mít tam tu svatozář, to halo, ten pylon prostřední, je realističtější samozřejmě, protože si tím jakoby takhle pomáháte, v reálu to tam ti jestli taky mají, ale na druhou stranu, v realitě samozřejmě, to není 2D obraz, který jezdci mají před sebou, ale je to trojrozměrný, jo, reálný živý pohled, který mají. A to vnímání toho je úplně jiné a ono je to navrženo a designováno tak, že v realitě ti jezdci, když to sedí a mají to v tom voze před sebou, tak oni jak se soustředí očima, tím zrakem, na prostor vepředu, daleko před tou svatozáří, tak oni jakoby, ono se to jakoby rozmaže, ta svatozář, a oni ji v podstatě nevidí skoro. Že takhle, když to má člověk zapnuté ve hře, tak vám to vyloženě překáží. A vnímáte to úplně na plnou palbu, ale v realitě prý teda, i když jsem to nikdy nezažil, takže to nemůžu posoudit, ale dokážu si to představit. Prostě to překáží mnohem méně v realitě, než ve hře. Takže z toho důvodu zase chápu i ty názory lidí, co říkají, že jo, když si to, tu svatozář jakoby dáte zprůhlednit, tak to je možná reálnější, než když ji máte zapnutou. Takže dejte vědět do komentu váš názor, jak to vnímáte vy. Já jsem tak na pomezí, že chápu obě strany, proč to mít zapnuté, nebo proč to mít vypnuté. Jak vidíte, když jsem zapl to OSD, tak v podstatě se to zaplo všechno, co máme zapnuté běžně a překrývá se teďka tento OSDčko prostřední s údajema, co máme na volantu. Většina je na tom volantu obsažena. Počkáme si tady na konec tohoto souboje. Okay,
12. místo. K bodům to není nějak daleko, ale je to Magnussen na 10. pozici, kterého bychom potřebovali stáhnout. Hleda, že by se před námi ještě někdo vysekal. No minimálně to OSD vypnu, protože to menu, kde si třeba vyvoláváte boxy a nastavujete některé věci, to si můžete kdykoliv přivolat, když budete chtít. A já to můžu jakoby taky vypnout, ale to středové nevypnu. Tady s DRSkem smůla. Tak, vypl jsem to uživatelské rozhraní, nebo část. To prostřední tam není třeba, že to podstatné vidíme vše na volantu a zbytečně to tam překáží. Hülkenberg mě tady bohužel opět obtěžuje. A nechci ho teď předjet, ať nestratím DRSko. A oni spolu budou také bojovat, takže jen se potřebuju zbavit Hülkenberga. A doufejme dotáhnout je, abychom si v závěru ještě zabojovali o nějaký ten bodík. Mám trošku problémy v té první zatáčce. Navýšil se ten náskok samozřejmě. Musím zdrhnout Hülkovi, jinak jsme v háji. Ono je pěkné, že jsem se trošku přiblížil. Ale bohužel... Ou, a možná, že Hülkenbergovi to nebude stačit, ta vteřina. Bude se blížit, ale možná to nebude dost na útok. Takže bych nemusel ztratit vůči jezdcům přede mnou, a když to tu dobrzdím nějak a vytočím, tak by to mohlo být OK. Smyk. Hülkenbergovi jsem pomohl. 16. kolo z 19. Skutečně se nám začíná stmívat, sluníčko nám pomalu zalézá, ale pršet by asi nemělo, takže to nemusíme řešit. Potřebuju řešit, ty vole, já jsem 12. Já jsem si z nějakého důvodu myslel, že jsem 11. a že potřebuju dohnat Magnussena jenom. Ne. Potřebujeme ještě víc. A tím, že už se spolu neperou, tak to je pro nás ještě horší v podstatě. Tak fičíme. Na čele je, zdá se, Verstappen. A zase brzo. Přetáhl jsem ty klobásy. Ale mohl bych mít DRS, musím teďka vyždímat tu baterii, abych se udržel do detekční zóny. V DRS dosahu. Drobný smíček Magnussena tomu nepřidá a nepomůže. I když tady má lepší top speed. DRS aktivováno a to by mi mělo pomoct se přiblížit. Moc ne, ale stačí. A definitivně ho mám. Okon 2,5 vteřiny. Vzdálen. Jenomže nejprve se musím dostat přes Magnussena, pokud se chci dostat. Bohužel to tady dobře ubránil. Já ještě špatně zařadil. Rozkýval jsem ten vůz. A náskok Okona se navyšuje. Pozdě. Fuf. Je to boj, je to záhul, Magnussen bez DRSka. Jsem mimo trať. Jsem krátce před ním. Trošku jsem se tam chytil za ten kraj. 3 vteřiny. A už nám moc času do cíle nezbývá. Okon je osamocen. Za námi jsou boj hasů. Toho bych měl využít. O, pořád jsou tam vedle sebe a zpomalují se. Yes! Ani nebudou mít na mě DRSko. I když možná v detekční zóně asi jo. Já jsem vyždímal poslední zbytky baterie. Tak teď uvidíme. Ty vole. Ty vole, já to prosral. Já to prosral. Já to celé prosral.
Dupl jsem tam na brzdu už pozdě. Tam až snad až za 50 jsem brzdil, což je prostě špatně. A tohle nemohlo dopadnout jinak. Okamžitě penalizace, i přesto, že tam teda ztratíte hromadu času, přeskáčete tam přes ty klobásy, v podstatě si můžete i poškodit vůz. Nějak si tím nepomůžete. Ale hned dostanete tedy penalizaci ještě navíc k té ztrátě, co jste si sami způsobili vlastní chybou, tak ještě dostanete další penalizaci. A ne, že by to teďka už asi hrálo nějakou roli, protože máme konec závodu a Ocon s nikým nebojuje, já bojuji extrémně se svým vozem. To je něco, čeho jsem si všiml v F23, nevím čím to je. Podle mě to nemůže být stavem pneumatik, protože... No, 35% budiš. Může to být stavem pneumatik, že vždycky ke konci závodu v F23 extrémně bojuju s vozem. Prostě úplně strašně najednou to na konci závodu začne více klouzat. A je to peklo. Což není zrovna ideální moment závodu, kdy chcete, abyste měli problémy s vozem. Ocon ustřelil další 2 vteřiny. To je konec, to je konec. Ještě Hülkenberg možná bude chtít získat 0 bodů za 11. místo. Jsou v závěsu a my jsme v posledním kole. Škoda, doufal jsem, že si zabojeme o body. Ale bylo to náročné s tím McLarenem. A já jsem samozřejmě kopyto, to je druhá věc. Ale o to tady nejde. Opět, jak už jsem zmiňoval několikrát, takovýhle těchhle testovacích jednorázových videí. Tady nejde o zlaté trencle, tady většinou vždycky máme za nějaký cíl v tom videu. Tentokrát to byl test pohledu z kokpitu. Samozřejmě, že mě to baví. A vy se vyjádřete do komentu. S jakou kamerou jezdíte? Jako, kdybych hrál F1 jen tak sám pro sebe a nenatáčel ji na YouTube, tak budu F1 hrát z kokpitu. I přesto, že je to prostě trošku nepříjemné, jak tam vidíte ten druhý volant před sebou s těma rukama dalšíma. Ale asi bych takhle hrál. Ale na ten YouTube je to přece jenom kompromis, ta týkám i pro diváky. Mají z toho trošku více. Šachovnicu Havlajka, 11. místo. Vymačkal jsem ze sebe, co se dalo. A z posledního místa 11. místo není zlé. Ale to 11. místo vždycky zabolí, když jste kousek od bodu a nemáte vůbec nic. Co se dá dělat. Ale testo byl dobrý. Jelo se dobře. A já jsem zvědavý hlavně na vás. A vaše názory pište do komentů. Hamilton, 5-sekundová penalizace, Verstappen zvítězil, Russell Sainz na bedně, tady vidíte zbytek, závod nedokončil Čeko. Tak to bychom měli, na závěr tady máme ještě pohled z TV kamer na start závodu. Vy také se můžete vyjádřit do komentů, co byste dále chtěli vidět za nějaká videa, pište. Každý rok jsem dělal videa, kde jsme si dali takovou tu zábavnou challenge, řekněme výzvu, kdy AIčka jsou nastavené na 0%, ale samozřejmě to by bylo moc jednoduché, tak vy jako hráč musíte ten závod odjet s použitím úplně všech sad pneumatik a tím všech sad směsí. Není myšleny pouze měkká, střední, tvrdá, ale i intermediates i wetky, i přestože se jede třeba na suchu. Je to sranda. Ale většinou to tak jako vychází, že to je ani ne nesplnitelné, ani ne nějak úplně super snadno splnitelné. Vždycky to většinou tak bylo jako natěsno, takže možná i v F1 23 bych mohl něco podobného dát. A vy pište nějaké nápady další do komentů. Já se s vámi budu tady loučit. Hoďte like, pokud se vám video líbilo. Užijte si zbytek, nemějte se krásně. Díky moc za odběr. Díky moc každému také za členství. Členové kanálu jsou důležitá součást tohoto kanálu a moc jim děkuji. Díky. Loučím se, mějte se, naviděnou, naslyšenou.